Tak, dobrý den. Já jsem minulý týden mě upoutal nějaký titulek, tak jsem se tam podíval a protože byl jako rozruch a tak jsem se podíval a je to tak, že Dortmundské muzeum pořádá výstavu. Myslím, že ta výstava není přímo v Dortmundu, ale někde na nějakém výstavišti a ta výstava se jmenuje jako kolonialismus, jako dějiny kolonialismu až do dnes. A nějaký lidi se prostě jako nemohli dopátrat toho, jako proč na tu výstavu nesmějí v sobotu od 10 do 2 běloši. A tam bylo vysvětlení toho muzea, že to je proto, aby se vytvořil prostor naprosto oproštěný od rasismu, aby ani podvědomě prostě tam prostě takový bezpečný prostor. A sice ten bezpečný prostor se má umožnit černým lidem a BIPOC. A já jsem nevěděl, co to je BIPOC, tak jsem si to, nevím, jestli se to nevyslovuje třeba BIPOC. Já jsem nejdřív myslel, že to je nějaký nový pohlaví, ale to je blacks, indigenous, a to POC, to je people of color. Takže to znamená černí, domorodí a barevní lidé. Takže tam stálo, aby se černým lidem a BIPOC, to znamená, že tam vlastně oni asi taky nevěděli přesně, co to znamená, takže napsali, že aby se černým lidem, černým, domorodým a barevným lidem umožnil tenhle ten bezpečný prostor, tak proto tam nesmějí ty nebarevný vlastně tak. A tak to je jenom tak mimo. Že svět je v skutku někdy jako sen. A vlastně čím dál tím víc. Dneska mi někdo poslal od nějakého českého prezidenta nějaký komory, asi příslušný, že covid nás na podzim a v zimě potrápí, ale kdybychom netestovali, tak o tom nebudeme ani vědět. Takže vlastně mluví nepokrytě naprostou jasnou pravdu. Když člověk poslouchá, tak slyší, ne, ten pán nelže. On říká jasně, jak věci jsou. No a když už jsem u takovejhle, tak nedávno jsem se zmiňoval o tom, že jo, kulatá země, placatá země. Teď jsou třeba i lidi, kteří se domnívají, že tahle ta polarita, jako kulatá nebo placatá, je chtěná, zavádějící, protože otázka možná
na tu otázku možná není odpověď, pokud ani jedna z těch možností dvou není ta správná. A že všechny představy o světě jsou modely. To je, myslím, úplně logický, že když se dívám, jako myslím, když si to představím, tak prakticky dívám se na nějaký výřez světa, který jsem schopný vnímat a z něj usuzuju na všechno to, co je za těmi mými mezemi. A pokud se ty meze rozšíří, tak tam je prostě to za těmi mezemi se skládá z neznámého. To znamená, že já se snažím v tom známém vypátrat souvislosti a vztahy těch jednotlivostí, ale to všechno je vždycky v takovým, jako ve zkumavce, dalo by se říct. Protože ta moje zkumavka je takhle, má takovýhle meze teď. Takže nemůžu a neberu v úvahu to nepoznané. To znamená, když se ty meze rozšíří, tak se mění všechno. Já myslím, že už jsem se o tom někdy zmiňoval, jak jsem zaslechl meziřečí v nějaký přednášce. Byla taková jako velký zvíře v medicíně, ale už nevím prostě. A ta se jenom tak meziřečí zmínila, že objevujeme nové orgány, nebo objevujeme orgány, o jejichž existenci jsme neměli tušení. Ne, tak je logický, když si to představíme takhle u toho tělíčka, ne? Takže když se snažím v tom těle něco dávat do pořádku a zasahovat, tak to, ale přitom spoustu orgánů, o jejichž existenci nemám tušení, neberu v úvahu, tak je přeci jasný, že tam někde něco musí chybět. Nejde jinak. A tak je to u každého modelu, u každého. Tak. To už jsem se skoro dostal k tomu Einsteinovi, ale to už se mi teď nechce. Tak já vám přeju do příště všechno nejlepší a hodně zdraví.